Nejdu neví. Má se to nestane. No. Ještě podpis. To aspoň sedmičku, osmičku. By musel dělat přes 5. Přes 318. To bylo tohleto. Taky jsem mu neřekl. Celou dobu bez roha, no. Říká se hra bez roha? No. Ještě 16. Ještě dole musíš rozhodnout. Kopec. Dneska vypadá, hej, Pořád žije. a jedeme, pájo, jedeme, hej. Ty vole! Ty vole. To bylo hezkého. To bylo tam několik impozantních hod. Ano, byly tam impozantní hody, nádherný hody byly. Jak šmulovat? Paráda. Jsem tomu nevěřil, ale. Ta jednička byla tragická. Pěkně. No, ono přechod z dvojky na jedničku. Mě teda, já jsem se ty vůbec nestal.